To je na stejným jak na starým CR-ku. Robím, nerobím, auto. Tak. Tímhle, jo? Jo, tím dáš dolů jednou, dvakrát nahoru. A teď když shiftovým tlačítkem a dám dopředu. Ano. A jedeme. Vedoucí demo programu zemědělské techniky Agrotech Group Michal Vencel v tento moment netradičně na sedadlu spolujezdce. Za volant se posadil agronom Palomo Loštice Martin Rosta a zkouší si nový stroj. Pěkný, fakt jako příjemný, jo. Je to nový. Je to fakt jako vidět, že přemýšleli, když to vyráběli a konstruovali. Je to stvořeno pro práci. Zalíbí se mi ta lišta, jak se láme v tom, jo. Jak je to tady nerovné, tak je vidět, jak tam ta strana je vejš, teď jsme níž a tam je to úplně jakoby zapadlý. Královna polí, jak se mlátičce CR11 přezdívá, zvládne v ideálním případě sklidit více než 100 tun obilí za hodinu. No, jinak tady vlastně na displeji takhle vlastně vyšit jakoby výnosovou mapu. Ano, ano. Že takhle ti to jakoby krásně... Hezky, máme poměr 6,4 hektarů na hodinu, to je pěkný. To s těma dvouma kombajnama máme co dělat dosáhnout 6 hektarů za hodinu. Jako dohromady? Dohromady, no. To jako je fakt jednou tolik tady. V Palomo Loštice, kde obhospodařují asi 1000 hektarů polí s obilovinami, trvají žně v průměru 15 až 17 dnů. S tímto strojem by se jejich délka mohla výrazně zkrátit. Potom třeba, když dáš ještě tu stranu, to zrno, tak tady vlastně, je ta kamera, takže ty vidíš, nebo i ten kombajn hlavně vidí, jaký tam jde materiál poškození, nebo to mok, tak perfektně. Vlastně ty nečistoty. A podle toho on taky jakoby pracuje. 775 koní na motoru, obrovská lišta McDon, taktéž vlastně od Agri CS o záběru 15,2 metrů. Zásobník na zrno 20 000 litrů, ve spoustě prvků jsme, jako řekněme teď jednička na českém trhu. A věříme, že i ve výkonnosti stroje je to nejlepší, co můžeme zákazníkům nabídnout. Dodává Martin Čela, produktový manažer divize zemědělské techniky Agrotech Group, s tím, že technici také sbírají velmi cenné informace, nejen o kvalitě a množství zrna, ale také třeba o tom, kolik živin zmizelo z půdy při sklizni a kolik by se jich tam také mělo vrátit. To opět ušetří čas a peníze při následném ošetření pozemků. Takže i tento stroj dokáže de facto řídit sám podle GPS, dokáže zrychlovat, zpomalovat podle toho, kolik má hmoty, dokáže si upravovat ty vnitřní parametry nastavení, tak aby vlastně v zásobníku měl výsledky a zrno, se kterým bude ten zákazník spokojen. Cesta je velký stroj. Trochu se nám to míne s tím, že chcou 30 hektarů, ale prostě ta ekonomika je jednoznačná. Lidi nejsou, rychlost sklizně, kvalita. My, když kupujeme jakýkoliv stroj, tak v té době, kdy ho kupujeme, tak nechci říct, že je úplně největší, ale skoro největší na trhu. S tím, že když jsme řešili naše kombajny před 10 letama, tak v té době to byly největší, nejsilnější kombajny, které byly. Takže kdyby jsme řešili kombajny, což nás bude čekat, otázka si myslím 2-3 leta, tak určitě bychom šli do velké techniky. Slavnostní představení stroje veřejnosti je v plánu na konci srpna na Zeměživitelce v Českých Budějovicích.